Hra Gotham Knights nám byla představena 22. srpna v roce 2020. No a my teď o té hře něco málo povíme. Ve hře Gotham Knights se zmocníte 4 hrdinů. Red Hooda, Batgirl Nightwinga a Robina. Tyhle ty 4 postavy jsou zároveň zástup za Batmana, protože Batman v této hře údajně umřel. Říkám údajně, protože pravděpodobně podle mě tam bude nějaký plot twist, že nakonec žije, ale prostě dejme tomu, že údajně umřel a tyhle ty 4 jsou jeho nástup. V této hře má být Gotham, žádný arkhamský ostrovy, jako to bylo v předchozích Batman hrách, měl by to být čistě Gotham, ale o tom přesný informace ještě nemáme, takže je dost možný, že se pletu, asi to bude nějaká varianta Gothamu. Uvidíme. Zároveň tady ta hra je i co-op, když si budete moct zahrát s kamarádem online, nebude tam lokální co-op, takže žádný split screen bohužel, a co-op jenom ve 2 hráčích. I když tam jsou 4 postavy, tak jenom ve 2 hráčích si budete moct zahrát co-op a tu hru odehrát jako spolu. Zároveň tady ta hra se neodehrává po hře Batman Arkham Knight. Ačkoliv se to tak zdá, protože pokud dohrajete Batman Arkham Knight na 100%, tak na konci té hry Batman údajně taky umře. Ale opakuji, tady ta hra se neodehrává po hře Batman Arkham Knight, nenavazuje to na to. Tady ta hra je samostatná hra mimo Arkham Universum. Je to taky z toho důvodu, že to dělají jiný vývojáři, protože Rocksteady, který právě dělali Arkham Knight, Arkham City a Arkham Asylum, tak dělají Suicide Squad Kills Justice League. O této hře si taky něco málo povíme a tady ta hra, právě Suicide Squad Kills Justice League, je právě v Arkham Univerzu. Protože je to samý studio, takže oni si Arkham Univerzum ponechali a v tom Arkham Univerzu dělají právě hru Suicide Squad Kills Justice League. Zároveň příští video bude taky video právě na hru Suicide Squad Kills Justice League. Hra Gotham Knights není navazování na Batman Arkham Knight. Je to samostatná hra ve svém vlastním univerzu. Co se týče hry, jak funguje, jak se hraje a tak dále, to všechno máte na pozadí, tak nějak můžete vidět a koukat na to, jak se ta hra hraje. Ta hra vypadá jako klasická vlastně Batmanovská hra, takže v podstatě nic novýho. Akorát jedna taková zásadní věc, která mě tam trošku překvapila a trošku mě znepokojuje, a to jsou levely a životy, které jsou vidět právě u záporáků. Mělo, že třeba level 10 a nějaký určitý životy. Tohle to mi hrozně připomíná Assassin's Creed Origins a Assassin's Creed Odyssey. Tyhle ty dvě hry. Obě dvě jsou fajn, obě dvě jsou super a v pohodě. Ale trošku se bojím, co tady ten systém těch levelů, těch životů a toho kombatu, jakým způsobem bude fungovat. A co to udělá s komiksovou hrou. Trošku se toho bojím, protože v předešlých batmanovských hrách to fungovalo tak, že ano, měli jste nějaký silnější záporáky, ale prostě byla finta, jak je sundat, jak je prostě zmlátit. Jestli tady to bude ovlivněný levelem, tak bude hodně blbý, když třeba Robin nedokáže sejmout obyčejného padoucha, který má třeba vyšší level, než byste teoreticky měli mít. Toho se trošku bojím. Otázka je, jak to dokážou implementovat a jakým způsobem to bude provedený. Je možné, že se dostanu do lokace, kde já budu mít 10. level a ten padouch, který bude mít obyčejnou baseball pálku a bude mít 20 level, tak mě prostě sundá a já nebudu mít šanci. Jestli tohle to opravdu bude ten případ, tak se toho trošku bojím, protože já proti tomu nic nemám, jo, u Assassin's Creed to prostě funguje, protože tam to jede nějakým příběhem a ten svět jako je sice otevřený, ale tak nějak vás to vede, kudy byste zhruba měli jít a kde byste se zrovna měli pohybovat. Což u superhrdinský open world hry si úplně nejsem jistý, jestli bude fungovat, takže toho se celkem bojím, jak tohle bude vyřešený a jakým způsobem to bude fungovat. Ještě nevíme, jakým způsobem se budou dát změnit ty postavy, jestli to člověk vybere na začátku hry, nebo to bude moct kdykoliv změnit, nebo určitý prostě mise půjdou jenom s tímhle, s tím a s touhle stou. Ale pokud tam budou nějaký RPG prvky, tudíž vylepšování postavy, tak to ve finále asi dopadne tak, že vy si stejně budete dávat jenom jednu postavu a za to budete hrát nejvíc, protože máte nejvíc nalevlenou, nejlepším gearem a tak dále. Taky zároveň vypadá, že vy si ten gear, tu vaši postavu, to vaše oblečení, ten váš armor si budete moct nějakým způsobem měnit a vylepšovat. Proto Robin vypadá na těch gameplayích tak divně, protože má nějaký jiný armor. Pravděpodobně to bude fungovat jako v Assassin's Creed, kde vy vlastně někoho porazíte, někoho zabijete a z něho padne nějaký armor. Nebo nějaký kus oblečení, který si vy můžete nasadit. Jestli to takhle bude, tak to bude fajn, protože to může být zajímavý, může to být v pohodě, vy si tu postavu budete moct upravovat vlastně hlavu, tělo a tak dále, nebo jestli to budou kompletní kostýmy, zatím nevíme, ale pokud to takhle bude fungovat, tak je to fajn. Akorát teď říkám, bojím se trošku těch RPG prvků a toho způsobu těch levelů. Takže jenom pro zhrnutí, co o té hře víme.
Víme, že to může být singleplayer a zároveň i co-op, můžete to hrát v obou těch modech. Víme, že se to odehrává ve svém vlastním univerzu, takže to není pokračování Batman Arkham Knight. Zároveň víme, že to vyjde na PC, PlayStation 5 a Xbox Series X a že to vyjde v roce 2021. No a že se týře objeví možná nějaký RPG prvky, podobně jako v Assassin's Creed sérii. Každopádně, jestli se vám ta hra líbí nebo ne, mi můžete napsat do komentářů, pokud se vám líbí tohoto video, tak to pochopitelně můžete ohodnotit lajkem. V těch komentářích se můžeme pobavit o tom, co vám se na týře líbí nebo nelíbí a tak dále. Však to sakra všichni znáte. Tak jo, tady se mějte hezky, já vám nechám na pozadí ještě gameplay, ať si tu hru můžete užít bez mýho kecání. Tak jo, tady zatím, čus. Almost there. I see the weather machine, ready with the disruptor. That thing's drawing so much power. Field disruptors in place. It's charging. Get away from my storm engine. Is that what you're calling it? You don't want to be on the roof when this disruptor goes off. Trust me. Irrelevant. I already have what I need. Storm has risen over Gotham. Nothing can stop it. We'll see about that. You cannot run from me! The important element of Gotham Knights is that as the player increases in power and ability, their foes keep pace. So confronting a villain like Mr. Freeze can be a very different proposition at level 5 or at level 15. And not just in terms of stats, but in the kinds of attacks and defenses they bring to bear. And that was just a short peek at Gotham Knights. We're going to have more to show you in the future.